Nedostanem nikdy nikoho, ale sa to. Jdeme do popelnice. A jestli tady bude nějaký homeless. Já se úplně bojím. Tady všichni papajtečka. A tady je můj tým. Do you like check room? Hele, mají naše pivko, ale koukejte na tu cenu. Celebrating after the exam. How was the result? Yeah, cool! How do you feel? Good, fantastic, fabulous. Party! But Dánsku. Yes!